Jsem tady já, Lukáš z Gaming Brothers, a vítám vás u nejdůležitější a nejtěžší hry, kterou jsme tady kdy měli. Je to hra Operace mozku a hraju ji na superhrách. Je to neuvěřitelně těžká operace. Nechápu, jak ji můžou reální lékaři zvládat, ale já ji tady zvládnu také. A to ve ohromné flashové FE, která je optimalizována pro dnešní počítače, takže se seká. Oh god damn it. Vůbec nechápu, proč se seká. Vůbec. Ale to nám je jedno. Potřebujeme píchnout do žíly, jet, abych chcípla co nejrychleji, aby se nemusela trápit na operačním stole. Ah, pořádně. Už zajíždí ta krev, co? Tohle se vám zdá brutální? Počkejte si dále. Čas uplynul a my přijdeme na stříhání vlasů. Nejbrutálnější věc, kterou jsem kdy ve FE viděl. Stříhání vlasů. To si ještě nikdo nikdy nedovolil. Někdo by to měl napadnout ratingem 18+, ale je to přitom zdarma ke hraní na superhrách. Neuvěřitelné, jak jednoduše se dají dneska získat nelegální nebo legální hry, ale až pro dospělé. Teď musíme zatřepat holící pěnou, aby se hezky natřepala z nějakého důvodu. I don't care. A přejdeme vlasy. Neuvěřitelné. Taková brutalita. Taková brutalita, zasekaná brutalita. Tak pojď, pojď, pořádně, už to dojedem, pojď. No jo. A teď přijde to nejbrutálnější, co jste kdy viděli. Žiletka. Nechápu, jak to reální lékaři můžou dělat, protože tohle by mě asi zabilo někomu holit vlasy, to je. To je strašné, ještě když se vám ta žiletka zasekává o každý chlup, jako je to tady ve FE realisticky zpracováno. Protože to je neuvěřitelné. Neuvěřitelné realistické zpracování toho, jak se žiletka zasekává a zanáší. Oh my god. Teďka si musíme vzít, I don't know, what, co si máme vzít? Tonks. A hezky to takhle namočit. What the fuck? Má pruhovanou hlavu. Co jste to z ní udělali? Vypadá jak ze Star Treku. To je jedno. Máme vzít tušku, budeme si asi kreslit. Hezký domeček nakreslíme. Je, tohle to ale není domeček, já nechci pruhu. Teda, tohle, já chci domeček, já ho chci celý čár, nejenom takovýhle. To je na nic, přerušovaná čára. Ale hlavně, že se na lidi kreslí lihovkou, my víme. Tak. Vezmeme si skalpel a přijde to, co se dělá úplně normálně. Prostě to rozvízneme. Za zvuku trhající se masa. Oh my god. Jak to někdo to může zvládat v realitě. A já to zvládám sotva ve flashové FE. Úplně se mi z toho dělá šoufl, to tady. Strašné. Vidíme její hlavu. Máme celé 3 minuty na tuto operaci. 3 minuty na operaci mozku, ano. Jak realistické. Celé 3 minuty. A ještě se zasekeným skalpelem, který funguje tak pomalu, že bych se z toho posral. Tak, pojď, pořádně, už to dojedem. Proč to nereaguje? Pojď. No jo. Teďka přijde na řadu lebka. Musíme vzít vrtačku. A navrtat do lebky díry. Tak, jedna díra. Řekl jsem jedna díra, to by stačilo. Nemusíme z toho dělat mučení. Druhá díra. My tady používáme vzor vrtačku a ona není slyšet, asi tak prvních 5 sekund. A teď se vypne. A už tam takého dojíždí na volno, chápete to? Prostě lékařská vrtačka, speciální, moderní. Tak, navrtali jsme do ní díry, myslím si, že její bolest je neskutečná. Ale teďka vezmeme to nejhorší, co člověk vymyslel. Je to pila. Kterou rozjedeme takto pěkně lepku. Je to neuvěřitelné, že i v dnešní době se můžou takovéto mučící nástroje používat na lidech. A to ještě s jejich dobrovolným souhlasem. Jak? Jak to, že je to i dodnes možné? To nikdo neví. Ale už nám zbývají pouze 3 minuty. Neuvěřitelné. Vidíme mozek. Tohle to nikde jinde nevidíte. Pouze ve FE na superhrách. Opět máme vzít skalpel a zasekaným skalpelem jít a táhnout. Úplně nesnáším skalpel v téhle FE, protože vůbec nereaguje. Jestli to je taky v realitě, tak teda nevím. Pokud se vám skalpel bude takhle zasekávat, tak huh. To byste jí odřezávali tu lebku stejně dlouho jako já? Ty vole, fuj. Už vidíme jí mozek. Opravdu tohle uvidíte už jenom na Disney Channelu. Nikde jinde. Máme vzít retraktor, budeme se jí hrabat z mozku. Fuj, ale tohle je pěkně nechutné. Jak tady to někde může hrát, kromě mě? Je, to je nádor. Nádor. Nebo, ne nádor, ale máme vzít mikroskop. Co máme vzít? Co máme udělat? Disektor.
a tím je to malými háčky, kdy se to začalo ještě víc sekat z nějakého důvodu. Já už to nechci dělat. Zaseklo se to. Ta hra se seká. Lepší optimalizace pro moderní grafické karty od AMD. A to je jedno. Tak. Tak jo. Teď máme vzít tady to. Jasně. V pohodě. Hezky to nabereme. Pojď nádore, pojď ven, tyjo. Nádor in real life. Tomu tam jako mám nechat? OK, v dnešní moderní době se nechává náfadí v mozku pacienta. Nic nového, zbývá nám celých 2 minuty a 45 sekund na dokončení této velké operace. Která se zasekává. Ano, operace se s postupem času začne zasekávat. A ne, moderní flashery na superhrách jsou vysoce náročné na váš výkon. A ta hra se mi seká i normálně, nemusíte říkat, že je to kvůli nahrávání. Ne, není to kvůli nahrávání. Nevím, jak to jde vám, ale já frak nevím, proč se to dělá. Teď máme vzít látku a hezky to zašít. Vypadá to tak famózně, tak grandiózně. Operace je už pomalu hotová. Stačí jenom všechno zašít. Tady tou jehlou smrti. Neuvěřitelné. Celých 8 stehů. Teď si máme vzít opět vrtačku a navrtat další 4 díly do další umělé lepky. Ne, to je ta stejná lepka. Ale my do ní budeme vrtat další díly, proč? To už nám nikdo nevysvětlí. Ale my to musíme udělat. Je to naše práce. Je to naše obživa. Teďka mu vrátíme do hlavy zpátky ten kus té kosti, který jsme vydali. Super. Proč ne? Dáme mu tam nějaký čtyřúhelník. Dvakrát, čtyřikrát, hotovo. Ještě musíme vzít šroubovák. A taky šrouby, jasně. Takže šroubovákem budeme zatáčet šrouby, to je jednoznačné. Proč ne? To by dávalo i smysl. Nevidím, proč někoho. Tak to musíme trápit šroubovákem. Přitom by stačila vzít vrtačka a zavrtat to pofádně. Do hloubky, do toho mozku, pofádně dolů. Už je to stejně, do náš pacient je mrtvý, nepřežil to. Proč se snažíme dělat něco, co je zbytečné? To nikdo neví. Ale je to zbytečné. Neuvěřitelné. Bereme opět jehlu s látkou, aby jsme zašili něco, co už je stejně mrtvé. Je to jako, kdyby vám umřel papoušek a vy jste se ho chtěli naučit mluvit. Nepochopíte to, ale musíte to udělat. Hezky zatáhneme zpět kůži. No a je to hotové. Teďka uděláme stehy na tom. Stehy na kůži, aby to bylo už hotové. Dodělali jsme naše mistrovské dílo. Je to neuvěřitelné. Teďka máme dát mrtvole ze Star Treku na hlavu bandáž. Teda je k ničemu. Proč to musíme dělat? Proč nás do toho nutíte, pane doktore? Proč? To nemožné. Proč? Proč to děláte? Proč? Stofil se z tururu. A získal jsem 7900 skor. A toto byla nejtěžší hra ever. Pokud byste chtěli pokračování v podobě dalších nejtěžších flashových her ever, napište do komentářů. Naschle.